Téma dalšího dílu online show Klubu Plaťte svou existenci. Tady Petr Popek a vítám tady další své kolegy a tím je Míla Látal. Ahoj. Pavel Říha, zakladatel klubu. Ahoj, ahoj. A Hanka Trnčáková za svobodu pořádku. Krásný večer všem přeju. Možná bych začal rovnou u Pavla. Pavle, máš nějaký tip na to, jak si nacenit svůj produkt nebo službu tak, aby to lidi brali? No, určitě. Začneme tím nejdůležitějším, co tam vnímám, a to je věřit svýmu vlastnímu produktu. V momentě, kdy věřím svýmu vlastnímu produktu, vím, že pomohl mně, vím, že pomáhá dalším lidem, a vlastně cítím tu jeho hodnotu, protože vidím, co pomáhá dělat dalším lidem v momentě, když ho využívají, tak pak můžu si ho nacenit. Ale důležitá je ta práce s tím, jak si vlastně sám pro sebe najít tu hodnotu, jak si uvědomit tu hodnotu, protože pokud si neuvědomuju hodnotu svýho produktu, tak nejspíš budu soupeřit cenou, protože to je jediná věc, se kterou v tu chvíli můžu soupeřit, že budu levnější než všichni ostatní. Ale to určitě není dobrá strategie, zvlášť pokud neprodávám prostě nějaký fyzický věci, ale ani tam to není dobrá strategie. To znamená, dobrá strategie je to jenom ve chvíli, kdy mám výrazně nižší náklady než všichni ostatní na trhu. Takže najít tu svoji vlastní hodnotu, uvědomit si, sepsat si klidně, pozorovat, jak pomáhám klientům a jakou zhruba jim hodnotu to přivádí do života, je pro mě ten základ. Jo, že nekoukám ani primárně na nějaký náklady, který mám s vytvořením produktu, ale primárně koukám na to vlastně, co získá můj zákazník v momentě, když si produkt ode mě koupí. A to mi pomáhá určit tu hodnotu, za kterou se můžu postavit, a od toho pak nějak odvíjet cenu. Samozřejmě přihlédnu i k té druhé části věci, a to je, jaká je třeba očekávaná cena zákazníkem, jaká je přibližná cena na trhu, ale neznamená to, že nutně musím být nejlevnější. Naopak, často bývá fajn být klidně nejdražší. Děkuji moc za odpověď, Pavle. Máte i vy ostatní tip na to, jak si ocenit svůj produkt nebo službu, jak to dělat ty, Hanko, u svého produktu? Tím myslím třeba tvůj e-book. Zapni si zvuk, Hani. Děkuji. U mého e-booku to bylo hodně přesně, že jsem se podívala, jaká cenová relace je víceméně kolem mě. Za kolik e-booky prodává moje konkurence, a potom to byla určitě práce, jak říkal Pavel, tak s mojí sebehodnotou. Protože určitě jsem potřebovala já sama věřit tomu, že to, co předávám, tak je skutečná služba lidem, která jim opravdu pomůže s jejich problémem. A to si myslím, že je naprosto klíčové. Takže bylo to víceméně takový průnik to, co vlastně ten e-book pro mě představoval. Nejenom můj čas, jak Pavel říkal, nějaké náklady, ale potom opravdu hodnota, když ti lidé vezmou a budou ty jednotlivé kroky vlastně dělat, tak v konečném důsledku já jim přinesu obrovský přínos času, energie a i věci, které si možná nedovedou ani představit. Takže já si myslím, že ono to je hodně individuální a opravdu ceny jdou tak nějak jako vlastně vytvářet třemi různými způsoby. A to je právě první, kdy si založíme tu svoji cenu na té naší hodnotě, kdy vnímáme, jaká ta naše hodnota je, a můžou to být služby, ať to je například účetní, poradce a tak zhruba vidíme, jak je to právě ve společnosti. No a potom je to přesně služba založená na nákladech, a ta cena. Kdy máme nějaký produkt, tak je dobré si vypočítat, nebo pokud se chceme dlouhodobě živit, já i se svobodou v pořádku, jsem si říká, kolik měsíčně vlastně potřebuju těch e-booků prodat, což si myslím, že je taky fajn na to, abych se uživila. Tak je říct si, kolik měsíčně vlastně musím nejenom prodat e-booků, ale i mých služeb, mých konzultací. Protože si myslím, že to je hodně důležité,
Když na začátku hlavně v online podnikání chceme začít jenom prodávat e-booky a máme tam možná, já jsem měla taky vizi, že mě to uživí, že prodám prostě 100 e-booků měsíčně, a tak to může být jako super mít takovou vizi, ale opravdu být tak trošku nohama na zemi. Takže potom je dobré si fakt dát opravdu všechny fakta na stůl a říct si, kolik měsíčně chci vydělávat, jaké mám náklady spojené nejenom s výrobou, ale potom i s režijní náklady, daně, pojištění a podobně. A v tom mi hodně pomohla vlastně kniha. Mám ji tady sebou. Tahák na úspěšné podnikání od Marcely Hrubošové a tam právě na straně 125 popisuje, jak si tu cenu vlastně vytvořit, je tam cenotvorba. A myslím si, že je to hodně důležité, protože pokud podnikáme a my vůbec nevíme, jakou částku měsíčně potřebujeme na to, aby jsme založili, teda zaplatili složenky, tak se v tom potom můžeme dost plácat a můžeme být v tom dost ztracení. Takže já jsem potom na základě nejenom e-booku, ale vlastně stanovovala i cenu mých seminářů a i konzultací a všechno je to tak jako provázané. Takže to bych tak nějak uchopila celou tu otázku. Jak vytvořit cenu, tak možná potom i se dívat na ty ostatní produkty a hlavně tam mít potom ten měsíční záměr. Kolik měsíčně potřebuju vydělat, abych měla dostatečnou odměnu já sama a zároveň mi to pokrylo všechny moje náklady a podle toho vlastně s tím můžu potom operovat, dívat se na konkurenci. A teď už jsem ve fázi, kdy vlastně jsem se dívala na začátku a byla zhruba ve stejné cenové hladině, ale teď tím, jak mi rostou zkušenosti, tak i cenu zvyšuji. Takže je to přesně zase, vracím se zpátky o víra v sebe, kdy už jsou tam reference, zkušenosti a tak dále. Takže to lidi jenom tak nějak komplexněji za celou tu cenotvorbu. Tak. Děkuji moc, Hani, a předávám slovo Mílovi. Co ty a cena produktu nebo služby? Tak já tu cenu vnímám taky, podobně jako Pavel, na základě té důvěry v ten produkt a ten přínos těm lidem. A doplním k té skladbě té ceny ještě to, co tady nezaznělo. Hanka mluvila o režii, o tom nákladech na pojištění a tak. Já bych k tomu přidal ještě taky náklady na distribuci. Je potřeba započítat do toho ty náklady, kterými distribuju ten svůj produkt nebo službu těm lidem. Ať už je to v onlineu na nějakou tu platformu, když je to v tom fyzickém světě, tak mám náklady na dopravu. Že? A další z těch věcí jsou náklady na reklamu. Já musím počítat s tím, že tu propagaci musím z něčeho platit. To znamená, musím měřit, jak úspěšnou reklamu mám, kolik každá investovaná koruna mi přinese zisku. A i tuhle tu věc musím započítat do té ceny. Já musím počítat nějakou procentní část z pravidla té ceny toho produktu i na tu propagaci. A k té ceně, jako takový k tomu základu, tak mně se vyplatilo, že tu cenu netvořím na základě nějakého odhadovaného zisku, ale zohledňuju tam právě ty nutné náklady, které mám. Jo, takže já to tvořím na základě té hodnoty. Důležité je si sami pro sebe uvědomit takovou tu hodnotu peněžní, kolik by pro nás měl podobný produkt, pokud by jsme ho kupovali. To znamená představit si, kolik času tím ušetříme tím produktem, kolik nám to uspoří financí, které by jsme jinak vydali třeba za jiné služby a tak podobně. A v neposlední řadě je potřeba si uvědomit, že když máme víc variant, tak ta cena je dobrá fixovat na ty přínosy. To znamená nepopisovat, když máme variantu nějakou základní, střední a nějakou VIP, tak nepopisovat tam jakoby pro ty vlastnosti toho produktu, ale spíš tam zmiňovat ty přínosy. Když ten člověk uvidí ty přínosy, tak už si dokáže líp stotožnit i s tou vyšší cenou. Mně se to líbí, jak to Mílo popisuješ, tohleto, že to má vlastně souvislost s tím, jak ten produkt nebo tu službu nabízíš. To mně přijde strašně důležitý. A já vždycky, když někdo vytváří produkt nebo službu, tak říkám, nejdřív si napište prodejní stránku, ještě předtím si identifikujte toho ideálního klienta. Protože právě zamýšlím se nad tím přínosem, nad tím, proč by člověk vlastně měl ten produkt koupit, je nesmírně důležitý, abych právě mohl třeba tu cenu dát trošku výš. Stejně se mi obrovsky líbilo vlastně i o čem tu mluvila Hanka, stanovit si, kolik potřebuji vydělávat peněz. A to je hodně dobrý a mě to kolikrát hodně pomohlo říct si vysloveně OK, kolik potřebuju, abych prostě jako zaplatil svoje náklady, všechno a byl na nula. To je ta první část, prostě daně, propagace, náklady na tvorbu, možná i můj čas, prostě aby to jako se jen tak vlastně jako uživilo a neprodělával jsem a možná jsem mohl nějak základně fungovat. A pak kolik potřebuju, abych se prostě měl dobře, abych měl životní styl,
A jako nemusí to být úplně prostě luxusní se všem všude, ale abych se měl dobře, abych se cítil dobře, abych byl v pohodě, abych se zajistil všechny takové ty běžné věci, co si chci zajistit. No a potom ideálně tohleto číslo prostě zdvojnásobit. A říct si, OK, tohleto je můj cíl, za kterým se teď jdu a následně z tohohle můžu se koukat do toho svého nějakého žebříku produktů, což je věc, ke který se taky možná dostaneme k nějakému žebříku produktů, ale koukat se prostě, OK, a teď jak můžu tuhle tu částku vydělat? Když budu prodávat prostě ten produkt za 10 tisíc, tak mi možná bude stačit prodat ho třeba 7x měsíčně nebo 8x měsíčně, když ho ale budu prodávat za 500, tak ho teď musím prodat jako výrazně, výrazně víckrát. Takhle často jde přijít na to, že jako mít produkt, který je dražší, je potvrzuje se mi to opakovaně, bývá efektivnější na to vydělat peníze, protože prodávat dražší produkt samozřejmě je těžší. Ale nebývá to těžší násobně. Jako prostě prodat produkt za 500 nebo mít nějaký dražší produkt a prodávat produkt třeba za 10 tisíc nebo za 50 tisíc, tak jako ono je to samozřejmě náročnější, ale ne jako tolik násobně jako prostě je rozdíl té ceny. 500 nebo 50 tisíc, to je 100 násobek rozdíl. Ale není 100 násobně těžší prodat produkt za 50 tisíc. Samozřejmě je to trošku zobecněno a záleží, jaký ten produkt je, jaký je za 500, jaký je za 50, ale jako je to moje nějaká podnikatelská zkušenost, co vidím. Ani, ty chceš něco dodat k tomu? Že souhlasím, Pavle, s tebou a ještě bych dodala a přesně nezapomínat na to, protože to si myslím, že je něco, hlavně když začínáme a tvoříme, že opravdu máme dát odměnu jako první sobě. Že častokrát začneme podnikat a zaplatíme všechny ty složenky a nic nám nezbyde. A proto, aby jsme měli radost z toho tvoření, tak jenom chci říct, aby jsme opravdu v té ceně za ten produkt měli tolik, jak si přesně říkal, měli svůj životní standard. Možná na začátku bude trošku nižší, ale dělat tak, aby jsme například co čtvrt roku nebo i co půl roku prostě zvýšili svůj životní standard, tedy zvýšili ne náklady firmy nebo náklady s tím spojené, ale zvýšili vlastně opravdu investici do sebe. Protože pokud naše podnikání z dlouhodobého hlediska bude víceméně pořád na nule a my pořád budeme jako ještě hledat, kde co nového vytvořit, tak spíš opravdu se zaměřit na to, jak to, co už máme vytvořeno, tak jak jako to rozšířit většímu množství lidí, nebo jak zvýšit hodnotu toho, co už máme vytvořené, dát tomu třeba nový kabát. Já jsem třeba cenu z mého semináře taky postupně zvyšovala, teď chci taky ještě tam něco přidat, kdy tím opět zvýším cenu toho semináře, ale nevytvářím nic nového. Ale samozřejmě každý ať má svoji cestu, ale jenom tam chci zdůraznit to, pravidelně si zvyšovat plat, že to se děje v zaměstnáních, tak jenom, aby jsme i nezapomínali na sebe a opravdu ten svůj životní styl a standard si vlastně zvyšovali. To jsem jenom chtěla doplnit. Skvělý. Děkuju, Hani. Já jsem si všiml, že Pavel zmínil to naceňování svého vlastního času. Pavle, máš nějaký tip na to, jak si nacenit svůj čas? To znamená čas, který strávíš tvorbou online programu, tvorbou třeba seminářů, školení, videí? Jo, to je skvělá otázka. A já si myslím, že je naprosto základní, protože spoustu podnikatelů, ani nechci říct začínajících podnikatelů, protože i pokročilých podnikatelů v tom podle mě dělá velkou chybu, že vlastně prodávají svůj čas pod cenou, protože mají pocit, že dražší už to být nemůže, protože konkurence to nemá dražší a tak dále a tak dále. Ale já jsem na to narazil třeba sám ve svém podnikání, když jsem prostě řešil, jestli dávat konzultace, nedávat konzultace, komu dávat osobní konzultace, tak jsem prostě postupem času zjistil, že musím mít s cenou velmi, velmi vysoko a to z jednoho jediného důvodu. Protože jsem si začal počítat, kolik přinese hodina mé práce na mém vlastním podnikání. To znamená na tom, že připravu prodej nějakých produktů, které v mém případě často digitálních produktů, prostě že připravuju ty produkty nebo připravuju jejich marketing, nebo si připravuju prostě třeba nějakou e-mailovou rozesílku nebo něco, tak kolik vlastně získávám tím, že se věnuju prostě svýmu podnikání. A dělám práci, která mě dlouhodobě posouvá vpřed,
A oproti tomu, kolik získávám tomu, že svůj čas věnuju podnikání někoho jiného, to znamená, že dělám nějakou konzultační činnost a že prodávám vlastně čas za peníze. A zjistil jsem, že vlastně v tom, když věnuju svýmu podnikání ten čas, takže to má mnohem, mnohem větší hodnotu, než za kolik jsem nabízel kdysi ty konzultace. Proto jsem je musel jako výrazně zdražovat, proto dneska stojí 100 tisíce korun a zároveň jich dělám jenom několik málo ročně, protože nechci dávat samozřejmě lidem, který by třeba v tu chvíli nepomohli, to znamená, že si ty klienty hodně i vybírám, kde to i přesto bude mít ten efekt, kde to i přesto bude mít tu hodnotu. A zároveň je nemůžu dávat levněji. Nedávno mi někdo zrovna psal, prostě chtěl konzultaci hodinovou a ptal se, kolik stojí. Já jsem mu řekl něco, co asi úplně nechtěl slyšet. On mi řekl, ale Pavle, prostě nejlepší online marketéři na českém trhu si prostě účtujou maximálně tak 5 000 na hodinu. A já jsem si účtoval jako násobně víc, jsem mu řekl. A jednoduše jsem říkal, OK, tak si najmi ty nejlepší marketéry, co si účtují 5 000 korun na hodinu, ale mně se to nevyplatí za 5 000 korun na hodinu. Protože prostě, když pracuji na svém projektu, tak vlastně mi to přinese násobně víc. A tohleto je, nad čím se můžeme zamyslet samozřejmě i v mnohem menších částkách. Pokud prostě práce na vašem projektu vám výhledově přinese třeba 1 000 korun na hodinu, tak je nesmysl, abyste dávali konzultaci někomu jinému, kdy vlastně vy neposouváte efektivně váš projekt dopředu za menší částku. Naopak ta částka musí být větší, aby to dávalo smysl, protože všichni máme jenom 24 hodin denně. Je to to nejcennější, co máme. A já jako obecně nejsem jako nějaký zastánce nebo fanda prodávání našeho času. Ten čas bychom měli investovat do věcí, které umožňují dlouhodobý růst našeho podnikání. Když dám příklad, tak třeba když připravím nějaký automatický webinář, nebo když napíšu knihu, tak tu knihu jsem napsal. Strávil jsem na ní jasně 100 hodin času, ale v momentě, kdy jsem ji napsal, tak už ji mám a můžu ji neustále prodávat a ona neustále mi bude budovat jméno, bude mi budovat značku, takže ta celková nějaká celoživotní hodnota z každý té hodiny času, kdy jsem psal knihu, je obrovská. Ale kdybych místo toho se prostě roztrhal a konzultoval tohle, konzultoval tamto, tak strávím úplně stejné množství času, vydělám si nějaký peníze. Ale nemám tu knihu, která teďka dlouhodobě pracuje za mě a bude ještě řadu dalších let do budoucna, bez toho, abych tam musel trávit ten čas. A to je strašně důležitý. Zaměřit ten čas na věci, které opravdu mají dlouhodobou hodnotu a budou mi vytvářet zisk dlouhodobě. Což zpravidla nebývá prostě prodávat svůj čas za peníze a konzultovat. To bych měl dělat velmi málo a za velmi vysokou cenu. Vlastně to by mělo být to nejdražší, co nabízím. Děkuji, Pavle. Já si myslím, že tady zrovna krásně odpovídáme na otázku, kterou dala Pavla Kotizová. Lze mít stejnou cenu konzultací v Horní Dolní a v Praze? Já si myslím, že ta otázka by mohla, ta odpověď by mohla být, proč dělat konzultace, ale to asi nechce paní Kutuzová slyšet. No. Já možná bych na to odpověděla. Ano, pojď, Ani. Já si myslím, že když člověk začíná a ještě vůbec v online podnikání a vůbec to, co učíme v klubu Placen za svou existenci, tak než dostane víru v sebe a začne natáčet videa a napíše knihu, to je nějaký čas. A je fajn začít těmi konzultacemi a začít dělat i semináře, že já jsem vlastně ve stejné fázi, kdy teďko mi to vlastně bude to rok, kdy dělám čistě jenom svobodu v pořádku, jenom dělám konzultace, semináře, mám svůj e-book a vlastně teď se připravuju na tu online formu a pro mě konzultace a semináře vlastně znamenají, že mi pokryjou a zaplatí mi ty moje složenky. Tak jenom chci říct, že na začátku je to fajn, ale je super to potom přesně jít do té fáze, kdy to online podnikání začne nahrazovat ten váš čas. To se chci úplně pod to podepsat, a kdy potom já přesně vnímám. A i konzultace svoje už asi po třetí zdražuju, protože cítím, že opravdu, jak Pavel říkal, že mnohem důležitější je pro mě, abych natočila videonávody, dělala tréninky, protože mají větší dosah. A k tomu, jestli jiná cena Horní Dolní nebo v Praze, vnímám tam, že tam je velký rozdíl. Já i když jsem dělala například ženské kruhy, tak tady u nás na
Severní Moravě, tak i 250 korun za 4-hodinový ženský kruh byla prostě částka, kterou si ženy nemohly dovolit. A kdyby byla v Praze, tak za takovou stejnou akci bych si mohla klidně říct 500 korun a výše. Takže tam si myslím, že je hodně důležité se podívat, kde se nacházíte, jaká hlavně znát svého klienta. Já si myslím, že celé to můžeme uzavřít, znát svého klienta, znát jeho potřeby, znát jeho finanční možnosti a na základě toho si vlastně určit tu částku, protože úplně stejně bych mohla nastavovat domácnosti za nějakých, já nevím, 300 korun na hodinu, ale to vím, že prostě bych měla spoustu konzultací, ale přesně jako Pavel, teď částku postupně zvyšuju a určila jsem si sama, že vlastně jsem si zvýšila cenovou hladinu mých klientů a nejsem dostupná úplně pro všechny a to je v pořádku. A to si myslím, že je taky důležité si projít tímto procesem, kdy například si i zažijeme, že máme spoustu klientů, protože jsme levnější, ale bacha na to, když potom zdražíme, tak vlastně můžeme o spoustu klientů přijít. Takže to je takové udělat to tak, abyste se v tom vy cítili dobře a zároveň získávali a vlastně tu sebedůvěru a víru v sebe, protože já jsem hodně i na mé nástěnce vizí měla vůbec, že věřím si, že jsem speakerka a já nevím co všechno. Takže ono s tou sebehodnotou jsou to dvě spojené nádoby a fakt je důležité, jakmile vy cítíte svoji hodnotu, vy víte jasně, co předáváte, jakou službu, a tak vlastně vy tu cenu i vyzařujete a potom si za ní stojíte. A když někdo chce slevu, tak prostě neuhnete z té ceny. Takže to se zase vracíme na začátek, co jsme začínali toto vysílání. Víra v sebe, víra v to, co děláme. A opravdu nacítit potom klienta, který si to může dovolit. Protože pokud děláte online podnikání, jedno je to Horní, Dolní nebo Praha, ale konzultace je samozřejmě závislá na tom, kde ji provádíte. Ale i tak můžete konzultaci, já nedávám slevy tady jako Severní Morava nebo Praha, moje cena je stejná, protože mám určené klienty, ale záleží samozřejmě na službě, která se poskytuje. Tak. Já bych k tomu jenom doplnil nebo vypíchnul tohleto, že vlastně ano, konzultace se dají nabízet i online, že ta otázka je v zásadě nepodstatná, protože já bych jako všechny vyzval, prostě využijte ten internet, protože právě v tom je ta síla. Prostě možná bydlíte v Horní, Dolní, ale můžete dávat konzultace do celého Česka, na celý Slovensko, pokud zvládáte cizí jazyky, tak klidně do celého světa. A to je vlastně ten rozdíl, který internet dokáže v dnešní době udělat. Nemá cenu se zaměřovat čistě jenom OK, budu dělat konzultace tady v Horní, Dolní. Jo, to je jedna věc. Druhá věc je, a to vám řeknu za chvíli, co je druhá věc. Protože jsem to teď zapomněl, ano. Petře, vem se. Nevadí, Pavle. Vem si slovo, protože já se zatím vzpomenu, co byla druhá věc. Dáme další otázku a to je Michále Mačkové dotaz. Jak si mám vytvořit cenu, když vím, že moje cílovka není moc movitá, nebo aspoň si to myslím, protože mě sledují nejvíce důchodci a ženy, co se zajímají o bylinky. Nechtěla bych svůj produkt podcenit, ale zase na druhou stranu bych nechtěla mít cenu přemrštěnou. A to by znamenalo zase velmi snížený prodej. Jak najít tu správnou cenu, aby to bylo přijatelné pro zákazníka a pro mne výdělečné? Jsou nějaké postupy? A Pavel už se hlásí? Jasně, otestovat to. Otestovat to a otestovat to, jako prostě můžu zkoušet různé ceny. Že něco za nějakou cenu někdy dám, neznamená, že vždycky musím prodávat za tuhletu cenu. A je to opravdu nějaká cesta v tom podnikání, prostě když mám svoji cílovou skupinu, tak vytvářet různé nabídky za různé ceny a sledovat, co mi kdy jak zafungovalo. A to, co zafunguje, tak to pak opakovat vlastně na nějaký pravidelný bázi. Ale je důležitý si i uvědomit, že vlastně produkt a nabídka jsou dvě rozdílné věci. Že já můžu prodávat opakovaně jako jeden produkt, ale můžu vytvářet různé nabídky. Můžu tam přidat, nevím, konzultace zdarma nebo jiný bonus. A můžu si takhle i, nebo udělat nějakou speciální slevu, například sezóň, například vánoční, nebo Black Friday, nebo cokoliv, prostě v průběhu roku. A testovat si vlastně různý cenový strategie a různý cenový úrovně a zjišťovat, kde vlastně byl ten zisk největší. A to je vlastně cesta. Prostě to zkoušet, testovat a následně si vyhodnocovat. OK, když jsem nabídl produkt když jsem dal nabídku za tolik a tolik peněz,
tak se dokoukalo tolik lidí a celkově jsem vydělal tolik. A když jsem prostě dal tady tu nízkou nabídku, tak to prostě možná bylo lepší, možná horší. A vím, co udělat příště v momentě, kdy se to otestuju. Jde to testovat samozřejmě v případě, že děláte nějakou placenou reklamu, tak to můžete testovat na lidi, kteří nejsou vaši pravidelní odběratelé, tam to můžete testovat velmi rychle, tam klidně můžete zkusit každý den prodávat za jinou cenu a uvidíte prostě, co funguje dobře. Pokud stavíte například zlatou bránu, tak jak to popisuju v mentoring klubu Placen za svou existenci nebo v knize, tak tam můžete velmi rychle otestovat různý cenový úrovně a zjistit prostě, kde je to nejefektivnější, kde prodáváte za nejvíc peněz, kde se vám to nejvíc vyplácí. No a pak je druhá věc, je úplně úžasný udělat si žebřík produktů. Žebřík produktů znamená to, že nemáte jeden produkt nebo jednu službu, kterou prodáváte za určitou cenu, ale že máte produkty v různých cenových relacích. To znamená, že začínáte třeba jako já tou knížkou, nemusí to nutně být takováhle fyzická knížka, může to být prostě e-book, nebo to může být nějaký mini trénink, nebo to může být i nějaká fyzická věc a nějaká, která je velmi dostupná, kterou si vlastně může dovolit každý. A následně pokračujete něčím, co na to krásně navazuje, jako v našem případě Mentoring Klub Placen za svou existenci, kde samozřejmě jdeme mnohem víc do hloubky než v knížce, je to obsáhlejší, je tam osobní podpora, setkáváme se a tak dále a tak dále. Kdo tam ještě nejste, vyzkoušejte ho. A pak jsou nějaký prémiový produkty. Mám prémiový produkty třeba mistr webinářů nebo ziskový klub o tom, jak se vytvořit svůj vlastní online klub. A to jsou prémiový produkty ještě nad tím jsou pak nějaký osobní konzultace. A vlastně ty prémiové produkty a služby, tak ty nejsou pro každýho. Jako je naprosto v pohodě, že na ně, že prostě si je nepořídí třeba 90% lidí. Pořídí se ty, kteří jsou v té fázi, že jim dají dostatečný přínos a že se posunou dopředu a pravděpodobně prošly ty produkty předtím. Takže to jenom je nějaká jako struktura produktů a testovat, jako ceny testovat. Zkušenost přinese jako nejvíc. Vysloveně zkušenost té vaší cílové skupiny a co fungovalo, když jste dali za hodně, když jste dali za málo. Pokud jste něco z toho nevyzkoušeli, tak máte problém, protože možná přicházíte o peníze. Pokud jste nevyzkoušeli, pokud vlastně, a myslím, že teď se nepamatuju jméno, kdo se ptal, myslím, že Míša to byla. A, takže pokud si Míša například nevyzkoušela dát drahý produkt, tak nikdy nemůžeš vědět, jestli oni opravdu na to nemá ta cílová skupina. Možná to může být tvůj pocit a možná zjistíš, že prostě určitý procent do té cílové skupiny si velmi rádo koupí drahý produkt. A nebo taky ne, ale ty vlastně různé ty cenové úrovně potřebuješ v průběhu času na tu svoji cílovou skupinu vyzkoušet. Jinak nezjistíš prostě, kde jsou ty body, které fungují nejlíp. Ani máš slovo? A já bych ještě chtěla doplnit, že nejlevnější neznamená taky jako nejlepší. Že často mi se stalo i taková zkušenost, když jsme se hlásili na seminář přírodního stavitelství, tak to bylo přesně, že daný lektor se snažil, aby to bylo co nejlevnější a nejdostupnější pro všechny. A seminář, víkendový seminář stál 500 korun. A vlastně se mu skoro nikdo nepřihlásil. Když seminář vypsal za 2,5 tisíce na víkend, tak měl hned plno. Takže to bych jenom chtěla ještě že opravdu cena znamená i kvalita. A to je něco, co si myslím, že je jako důležité si uvědomit. A opravdu jsem měla taky výzvu s cenou mého e-booku, ale přesně vyzkoušet to. Dát i tu větší cenu, protože slevu můžeš dát vždycky. Takže to je něco, co si myslím, že je důležité a si uvědomit a hlavně opravdu potom roste všechno okolo tebe, to jak rosteš ty. Takže nemít to i tak, že teď to budu mít za tuto cenu, ale ta cena se už nezmění, můžeš ji zvyšovat, můžeš ji zmenšovat a samozřejmě přesně se podepisu žebřík produktů je úplně to nejvíc, protože vlastně můžeš mít ty levnější produkty přesně pro maminky na mateřské, důchodce a potom můžeš mít přesně cílovou skupinu, která ti zaplatí a bude třeba prodáží jenom pár těch produktů, ale užívit je právě tato střední, víceméně by se dalo říct,
střední kategorie produktů, kterých prodáš nejméně třeba, ale prostě ti se uživí. Takže tam je to velmi takové prostě individuální a je potřeba se podívat, jakou škálu tam máš, a je určitě dobré se vytvořit od těch nejlevnějších až po ty nejdražší a testovat to. Takže takto. Děkuji moc, Hani. Já jsem tam právě nejvíc vnímala právě to, že moje cílová skupina, a přitom já si říkám, že tu cílovou skupinu si můžeš učit sama tím, že komunikuješ na určitou skupinu lidí tím jejich jazykem a nabízíš pro ně to řešení a ty produkty, které jsou právě pro cílovou skupinu, kterou chceš mít, a tam může být právě movitější než důchodci. Mm-hmm. Takže to otočit i to přemýšlení nad tím, nad tou prezentací toho produktu. To je skvělý a já vnímám, to je to, mimochodem ta druhá věc, kterou jsem před chvílí zapomněl, tak už jsem si vzpomněl, že vlastně často jsme v tom hodně zkostnatělí, že si říkáme, ale já prodávám konzultace, anebo ale já prostě mám tuhle tu cílovou skupinu, anebo můj produkt je tenhle a co mám dělat, aby se prodával. Možná, a to jako, já nemluvím teď o žádném konkrétním projektu, ale někdy nastane čas říct si, že prostě služba nebo produkt, který prodávám, možná není ten pravej. Někdy nastane čas říct si, že cena, za kterou ho prodávám, možná není ta pravá. Někdy nastane čas si říct, že celý můj business model prostě není pravej, a kouknout se, co funguje. Co funguje ostatním. Víc se tomu jako přiblížit. A ne nutně si vždycky stát jako zatím, ale já dělám tohle a dělám to takhle. I přesto, že to tak nefunguje, tak tohle to je můj business a tohle to už můj business není. Ale je to v zásadě podnikatelský myšlení, ale podnikatel přemýšlí o tom, co bude dělat, aby to fungovalo, aby ten biznes byl dobrý, aby prostě to lidi kupovali, aby to lidem sloužilo. A nepřemýšlí v první řadě na tom, ale já dělám tohle a dělám to takhle a prostě lidi jsou blbí, že to nechtějí. Ale přemýšlí opačně, co můžu udělat, aby to lidi chtěli, co můžu udělat, aby jim to pomáhalo, co můžu udělat, aby mi za to zaplatili peníze, jaký business model můžu zvolit, aby prostě byl ziskový, aby byl efektivní, abych měl čas, abych měl peníze, abych pomáhal druhým lidem, aby mě to bavilo. To znamená, to je jako taková věc, kterou hodně často pozoruju, když pak slyším, ale já prostě nabízím konzultace tady a tady a chci, aby byly pro všechny, takže nemůžou být drahý a tak dále, ale vůbec mi to sice nefunguje, ale já mám z nějakého důvodu pocit, že tohle já dělám a tohle to už nedělám. Jako. Takže trošku vystupte z té komfortní zóny a pokud to nefunguje tak, jak to děláte, tak pravděpodobně něco musíte změnit a musíte začít něco dělat trošku jinak. To je jenom takový jako zatřesení trošku. Děkuji moc, Pavle. Já si myslím, že na tohle odpověď by mohlo krásně navázat, jak si vlastně obhájit v očích těch klientů svůj hodnotu. A Míla dlouho nemluvil, pojďme, Mílo, na to. Určitě. Dík za slovo. Jak si obhájit svoji hodnotu v očích klientů, tak je to jednoduchý, protože já si tu hodnotu musím nejdřív obhájit sám před sebou. Vychází to z toho, že to naše myšlení kritické je v podstatě nastavený tak, že když si nevěříme sami sobě, tak oni nám to ty klienti zahrajou. V podstatě nám to ukážou. A dost často se setkávám s lidma, kteří mě konzultují, že když oni sobě nemají tu důvěru a ten svůj produkt, tak to cítí i ty klienti. A může to být jednoduchý vyjednávání od sebe. Prostě kamkoliv pošlou nabídku, když někdo soutěží, tak na ně tlačí, aby snížili cenu. Jo, to může být jednoznačně takový indikátor, že já sám nejsem v pohodě s tou svojí hodnotou, jak já ji vnímám. Takže nejdřív v první řadě srovnat si to sám se sebou. Já musím vědět, že ta moje cena je pro mě v pohodě, musím z toho já mít dobrý pocit a pak ji můžu komunikovat navenek. A další věc, která hodně pomáhá, je, že si stanovím tu cenu od do. Stanovím si nějaký rozsah. Rozsah, který je pro mě jakoby minimum, minimální cena, a maximum, který dává nějaký výchozí bod pro ty jednání, pokud zrovna mám vyjednávat o cenách. A můžu takhle vyjednávat de facto i při tom zkoušení těch prodejních stránek. Takže já můžu dělat ty akce, jak říkal Pavel. Já můžu dělat i to, že budu používat AB testování, že v podstatě dneska ty systémy umožňují, že na jednu stránku si dám tu cenu v hodnotě A, a na druhou stránku v hodnotě B a náhodnému vzorku uživatelů budou přesměrováni jedny na tu částku A, druhý za částku B a po nějakém čase si to můžu vyhodnotit.
O tohle to si já dneska můžu všechno dovolit a když mám nějaký přesvědčení, že moje cílovka se nějak chová, tak to opustím. O tom taky krásně mluvil Pavel. Protože často ty lidi mají nějaké přesvědčení svoje, že musí to dodat těm a těm lidem. A ona je docela paradoxní to, že ve chvíli začnou zkoušet hejbat s tou cenou, pracovat s tím, anebo zkoušejí varianty, to znamená přidají k té základní službě něco navíc, tak i z té jejich stávající cílovky se začnou rekrutovat lidé, kteří to koupí za tu větší cenu, protože tam vnímají větší hodnotu. Takže zkoušejte to, rozhodně zkoušejte to, nástroje na to jsou a srovnejte si to jako první sami se sebou. Úžasnou odpověď, Mílo, a souhlasím s tím, že ta vnitřní hodnota je skutečně to, co je potřebné pro to prezentovat tu svoji cenu. Třeba když jsem měl svůj první seminář, který se prodával 60 tisíc, tak jsem si říkal, no, vidíme, jestli to ty lidi koupí. A úplně v pohodě, dvoudenní seminář 60 tisíc, dostal jsem je. Takže nebojte se to říkat si to, co cítíte, s těma cenama si hrát a tu hodnotu, kolikrát vám dají vaše zkušenosti a případně vám ji dá trh. A je úplně skvělé, když vám tu hodnotu dá někdo. A o to by mohl skvěle mluvit Pavel. Jak dávat někomu hodnotu? Jak dávat někomu hodnotu? Co tím myslíš? Affiliate. To? Affiliate. Affiliate. Jako vlastně doporučení, jo? Nevím, na co mě přesně navádíš, ale řeknu něco k tomu, co jsem myslel. Samozřejmě obecně doporučení a doporučení druhých lidí je mocný. Je v tom mocný a je to obecně důležitá stránka, jak předat tu hodnotu. Všimněte si, když se prodávají nějaký jako dražší produkty a dražší služby, tak zpravidla ten prodej je hodně stavěný na doporučení, na případových studiích. Na tom, tomuhle to fungovalo a přineslo to takovýhle a takovýhle výsledky. A tomuhle to fungovalo a přineslo mu to zase takovýhle výsledky. A vlastně ta případová studie nebo doporučení nějakou jako značkou v oboru, doporučení vlastně komunitě, když prostě je tam nějaký expert nebo nějaký lídr komunity a ten vás doporučí, nebo vy jako expert doporučíte někoho druhého, tak to samozřejmě taky hodně přidává na hodnotě jako takový. A tolik k tomuhle, ale ještě bych se vrátil vlastně k tomu, jak najít hodnotu sám v sobě. Protože tady vnímám, že říkáme, že nejdřív musíme najít tu hodnotu my. Ale jak to vlastně udělat? Jak najít tu hodnotu? A v tomhletom je super, to je jediný případ, kdy říkám, že je super třeba dělat i ty konzultace osobní a vyměňovat ten čas za peníze a tak dále, nebo je klidně na začátku dělat i zdarma právě kvůli tomu, abych našel, že opravdu jsem schopný pomoct druhým lidem, že opravdu dovedu je vlastně posunout vpřed, že jim dovedu prostě pomoct těma jejich problémama, dosáhnout výsledků, po kterých toužej. A tam následně jako můžu začít cítit tu hodnotu, to je jedna věc. Druhá věc je prostě mluvit s těma lidma, kterým jsem pomohl, zeptat se jich na to, v čem jim to pomohlo. Vidět to a uvědomovat si to. Uvědomovat si, jako o co žijou lepší život, co jako se v jejich životě změnilo a tak dále. Vlastně zaměřit pozornost na to, co přináším. Nezaměřovat pozornost na nějaký jako imaginární čísla, kolik to jako stojí nebo nestojí, ale opravdu zaměřit pozornost na to, co to přináší nebo nepřináší tomu člověku. Protože když to popíšu úplně jednoduše, tak prostě pokud vy člověku vyřešíte nějaký jako fakt palčivý problém a ten člověk ho má vyřešený, tak jakou to může mít pro něj hodnotu? No úplně obrovskou často, že se to ani neuvědomujeme. Když dám příklad prostě na fyzioterapeutovi, prostě někoho bolej záda a neví, co s tím, prostě a nemůže s tím jako nic dělat sám, prostě je v tom ztracený, bezradný a přijde za váma a vy ho prostě navedete, jak to napravit. Tak ta hodnota samozřejmě je
obrovská, obrovská. Je to hodnota 10 000 korun, je to hodnota 100 000 korun. Pro někoho to může být hodnota 1 000 000 korun. Až za váma přijde miliardář, který ho prostě strašně bolej záda, že nemůže prostě ani chodit pomalu, tak jaká to pro něj může být hodnota? Miliarda sem, miliarda tam, v pohodě, jako, když to přežadu. Ale to chce jako trošku odlehčit tu hodnotu, že často máme pocit, že jako si nemůžeme říct 10 tisíc korun nebo si nemůžeme říct 100 tisíc korun a pak vyjdete na ulici a když se rozhlídnete kolem, tak tam prostě jezdí auta za milion, jsou tam baráky za desítky milionů a všichni a někdo je vlastní, někdo si to koupil, protože v nich viděl tu hodnotu. Ale my lidi často řešíme nějaké své problémy v jakýkoliv oblasti, ať jsou to vztahy, ať je to zdraví, ať je to třeba prostě podnikání a další oblasti, tak často tam řešíme problémy, které jsou pro nás mnohem palčivější, než prostě problém člověka, který jde a koupí si prostě Superba, BMW, Jaguar nebo cokoliv. Tak často neřeší tak palčivý problém, jako řeší někdo jiný prostě v těch jako klíčových věcech, ve věcech prostě, jestli se cítí dobře, nebo jestli ho něco bolí, nebolí, jaký žije životní styl a tak. Takže to je dobrý se jako uvědomit. No. Děkuji moc, Hanka se hlásí. Já bych ještě ráda doplnila, protože je v našem klubu a vůbec se nás sledujete řada začátečníků. A nebo myslím, že to hodí i pokročilým. A to je, že často to, co nám jde lehce, tak my tam tu hodnotu nevidíme, protože nám to jde lehce. Tak já bych vám chtěla doporučit, abyste třeba i dneska ještě večer napsali svým nejbližším přátelům a třeba i rodině, abyste se jich zeptali, v čím jim konkrétně pomáháte. V čem životě jste pro ně inspirací a co si myslí, že jsou vaše silné stránky. Já jsem upřímně, když jsem tento mail rozesílala, tak jsem tam přidala i jako naopak ty negativní věci, jako v čem vidíme slabiny, v čem bych se mohla zlepšit a upřímně jsem se dost bála, jestli mi vůbec odpoví, protože to jsem věděla, že to bude vyžadovat jejich čas. A že to není jenom mail jako na 5 minut, ale že se budou muset zamyslet. A to je přesně, že i často od klientů dostáváme většinou jenom negativní zpětnou vazbu. Protože oni vidí hned, co nefunguje, takže nám to hned napíšou, ale to pozitivní si většinou nechávají pro sebe a ideálně to šíří potom dál. Takže když se vrátím k vám, pokud jste na začátku, tak opravdu napište nebo řekněte si i osobně, klidně zajděte na kafčo, pozvěte je a zeptejte se, protože mi to obrovsky pomohlo. Já jsem opravdu neviděla a vlastně svoji hodnotu. Teprve ve firmě 2.0 u Davida Kirše, když jsem začala systémovat tabulky a podobně, tak vlastně mi tehdy Bohdana Kabátová, ředitelka firmy Smart Emailing, napsala, že jsem taková jako mimozemšťanka systémová. A to bylo poprvé, kdy mě to úplně tak jako zarazilo. Říká, cože? No, Hani, ty nám tady děláš takový jako řád ve věcech a podobně. A já jsem přesně do té doby si myslela, že jsem mimozemšťan, ale v tom negativním slova smyslu. Já jsem byla přesně ta, která systémy moc hrotí, která to neuměla moc komunikovat. A když jsem furt chtěla jako někde pořádek, protože jsem viděla, jak to zefektivní všechno a týmová spolupráce, pravidla a tady ty věci, tak spíš jsem se setkávala celý život, nebo ne celý život, ale dost dlouho s negativní reakcí. No a měla jsem prostě prostor na to, abych zjistila, že jsem teda mimozemšťanka, ale v tom pozitivním slova smyslu a začala jsem to kultivovat. A vlastně i Peťa Popek byl můj první klient konzultace, a kdy jsem tehdy neměla finance a vlastně jsem ještě stále neviděla hodnotu v tom, když někomu nastavím domácnost. A tehdy jsem prostě chtěla jít na jeden trénink, objev svoji sílu od Andyho Vincena a Peťa měl volný lístek. Tak jsme to vyměnili, takže bartrujte. To, co vám chci říct, pokud ještě neznáte svoji hodnotu a máte čas, tak prostě vyměňte svůj čas za to, že půjdete někde, pomůžete, udělejte to třeba i několika lidem ve vašem okolí, ale vyzkoušejte to a hlavně si zažijte ten pocit, jo, pomáhám. Jde mi to lehce, mě neskutečně baví prostě tady ty věci, že můžu nastavit a klienti s většinou hrozí. Ježíš, tady mám chaos, nepořádek a když mě vidí, jak jsem nadšená a vezu si sebou ještě na to vybavení kufříček a vidíte, už jenom o tom se bavím a už jako mi jde energie nahoru, tak já jsem prostě šťastná, že tam ten chaos můžu zorganizovat a prostě teď dělám na to seminář. Mám konzultace, dělám na to teď tréninky a už nejsem mimozemšťan. Ale potřebovala jsem si tou fází přejít a přesně jde mi to lehce, baví mě to, ale chvilku to trvá. Tak to jenom chci říct, že opravdu dejte ostatním vědět, aby vám dali zpětnou vazbu, pokud vy sami zatím nevidíte, kde ta vaše hodnota je a kde se hlavně nedřete, kde vám věci jdou lehce. Protože pokud se dřete, tak to není vaše flow, vaše vášeň a ani ta hodnota tam nepůjde snadno. Tak. Děkuji, Hani. Tou zpětnou vazbou jednoduše může být reference těch klientů.
Říkej si o referenci. Pak, když uděláš pro někoho člověka službu, ať už to je, že mu něco prodáš a tomu pomůže v životě, nebo mu s něčím pomůžeš, formou konzultace, řekni si o referenci, klidně textovou, nebo klidně i video, a to potom pomáhá prodávat tebe samotného a tvoji službu, protože já si myslím, že lidi stejně se koukají a ptají se po lidech kolem tebe, jaký to funguje, jaký je ten konzultant, terapeut, coach, praxi a tak dále. Stejně to ty lidi budou požadovat, takže ty reference si ber a ta reference ti hodně pomůže prodat sebe sama a tvoji práci, případně i tvůj výrobek. Pavle, máš tomu něco? Mám k tomu speciální vlastně výzvu. Za prvý jsem se chtěl zeptat, jestli vám to dává smysl, to, co tady říkáme, protože i my máme rádi zpětnou vazbu, takže pokud vám to dává smysl, tak nám tady dejte, co chcete, klidně tady ty, a nebo nám pošlete srdíčko, a nebo se nám vysmějte, nebo můžete být i naštvaný, když vás to štve, a tak dále. Dejte nám tu zpětnou vazbu, no je to strašně příjemné. My to máme totiž tady takhle jako před sebou a vidíme vaše reakce, takhle, když to tam dáváte a je to jako fajn. Takže to jako je to jenom takový možná trošku mimo. A jinak jsem vás chtěl pozvat, pokud vám to dává smysl hlavně, tak pojďme se setkávat pravidelně v mentoring klubu Platform za svou existenci. Možná nás sledujete poprvé, takže pokud nás sledujete poprvé, tak jenom řeknu, že všichni, jak nás tu vidíte, jsme právě mentoři klubu Platform za svou existenci. Čeká vás tam vlastně největší knihovna online tréninku o podnikání, čeká vás tam naše osobní podpora, čeká vás tam vlastně pravidelné setkávání komunity, ať už online nebo na živých akcích a spoustu dalšího. Mrkněte na tu stránku placenzaexistenci.cz/trial, najdete tam víc a můžete se zapojit. Dneska například tam zveřejním právě trénink o tom, v čem se mění teďka facebooková reklama, sběr kontaktů. A ano, bude to takový techničtější trénink. Budeme se bavit o tom, jak komunikovat na Messengeru, jak víc lidí z facebookové reklamy do Messengeru. Ale to je asi tak 76. možná 81. trénink, který tam je. Takže je jich tam spoustu na různý témata, ať řešíte cokoliv. Ohledně online podnikání najdete to většinou tam od produktivity až po ty technické návody přes spoustu různých věcí. Takže to je jenom takový představení klubu, pokud tam nejste, mrkněte na placenzaexistenci.cz/trial. Děkuju, Pavle. Hani, jdi do toho. A já chci ještě jenom doplnit, že přesně tam si můžete trénovat tu zpětnou vazbu, protože vlastně tam dáváme zpětnou vazbu i ostatním, ale hlavně se jí sám naučit dávat a zároveň i přijímat. Protože já chci jenom znova zdůraznit, že je těžké vlastně vůbec komunikovat tu zpětnou vazbu a já, z čeho jsem teď nadšená, protože jsem vždycky říkala, radši nic nebudu říkat v obchodě a rychle z něho pryč. A teď jsem byla u alchymisty v Brně, co míchá jako parfémy na míru. A prostě jsem udala zpětnou vazbu, grok jsem z toho nadšená, jak mi všichni tu vůni chválí. A normálně není nic krásnějšího, než když vlastně takhle dáte zpětnou vazbu a vy ji pak dostanete od klientů. A my, co se děje? Čím víc zpětné vazby já dávám, tím víc se mi dostává. Protože já potom jsem usměvavá a prostě vím, jakou radost mi to udělá. A o to s větší láskou a radostí teďkom chválím úplně všechno. Odcházím z kavárny, nedávám jenom dýško, ale ještě prostě investuju svůj čas, minutku, dvě, kdy opravdu se pobavím vlastně s tou obsluhou a vlastně opravdu investuju vlastně do budoucna, do mojí návštěvy, že vím, že buď se mě i zapamatujou, ale že vlastně tím udělám i hodnotu těm ostatním klientům, protože se tam budou cítit dobře. Takže to jenom chci říct, jak je to lavinový efekt, když nejenom vy si řeknete jako nejbližším o zpětnou vazbu, ale vy sami ji začnete dávat. Že opravdu tady je fenomén, že my speciálně Češi a Slováci pořád si jenom stěžujeme, jak všechno nefunguje, ale dávíme si tu pozitivní zpětnou vazbu a hlavně fakt v klubu
je to něco, kdy nemusíte mít strach, že nebudete zpranýřovaní, ale že cokoliv vytvoříte a nejste ještě dobří třeba v grafice nebo v něčem podobném, tak ale prostě to tam můžete vytvořit a dostanete zpětnou vazbu, která vás posune. Takže to je taky velmi důležité a nebrat si potom i tu zpětnou vazbu osobně, to by bylo na dlouhé povídání a další nějaký komentář, takže to nechci rozebírat teďkom, ale jenom k té zpětné vazbě cítím, že to je důležité, protože ta zvyšuje vaši hodnotu. Takže vy dávejte hodnotu tím, že dáte zpětnou vazbu, ať vy doživíte svoji hodnotu. Takže to jsem ještě jenom k tomu chtěla doplnit. Díky moc, Honi. Já tady mám další dotaz, který doplňuje ten předchozí právě od Michály. A dotaz zní, je možné dělat AB testování i na ceně? Přijde mi to nefér vůči zákazníkovi. Mohli by se dozvědět, že každý z nich měl jinou cenu. A nebudu vidět proč. Možná Pavla. Dobrá otázka. Myslím si, že to možné je, ale pokud vlastně ty se v tom necítíš dobře, tak můžeš to rozložit v čase. Prostě nejdřív udělat levnější cenu, pak dražší cenu a můžeš si to AB testování udělat v čase. Já to popravdě taky většinou dělám v čase, že třeba cenu zvyšuju, někdy ji snížím, anebo právě upravuju nabídku. Například udělám nějaký, prostě jinak tu nabídku složím a nabídnu ji za jinou cenu, jo? Prostě tam přidám nějaký bonus, příště ho nepřidám, příště tam přidám dva bonusy a i takhle si s tím můžu hrát vlastně s úpravou nabídky, protože je rozdíl mezi nabídkou a tím jedním samostatným produktem a často to může být rozdíl obrovský. Nějaká nabídka se může prodávat skvěle a nějaká jiná nabídka se může prodávat velmi špatně. I přesto, že jako ten klíkový produkt v ní je stále ten samej. Ale jako celek to může dávat různý smysl a ano, může se to prodávat za dost odlišné ceny. Takže tady tím si tam vlastně můžeš pomoct. Děkuji moc, Pavle. Mám tady ještě otázku. Největší mýty kolem ceny produktů. Máme všechny, které jsme chtěli zmínit? Nebo vás ještě někde napadají? Mílo, napadá nějaký mýtus kolem ceny produktů? Jeden mýtus bych měl. A to je, mi jednou poradili, mám zapomenout na slevy, na slovo sleva, pokud nemám dostatečný vztah se svýma zákazníkama. To znamená, nesnažit se prodávat a nabízet ty věci se slevou, ale vytvářet, tak jak teď právě říkal Pavel, při tom AB testování balíčky, package, přidat k tomu něco navíc, a u toho zvýšit cenu, případně ji nechat stejnou. Prostě zvýšit tu hodnotu celého toho balíčku, ve kterém je ten původní produkt. Pracovat s tím radši, než slevovat, jakoby zlevňovat a snižovat tu hodnotu v očích toho zákazníka. Mm-hmm. Já k tomu dám jakoby pohled z jinačí strany, protože já mám slevu skoro vždycky a skoro na všechno, když to tak řeknu. A já z toho dám pohled z jedné strany a navážu na to, jak Míla říkal před 10 minutama, zhruba vlastně stanovit si tu nejvyšší a nejnižší cenu, za kterou prodávám. Tam spolu s tím řeknu prostě nechat si prostor na akce, nechat si prostor na akční cenu a vlastně si v momentě, kdy navrhuji nějakou cenu, tak ano, mít stanovenou i tu nejnižší, za kterou ještě chci prodávat a zároveň tu nejvyšší a tu nejvyšší hodit jako vlastně oficiální cenu, to bude nejvyšší cena, za kterou se to bude prodávat prostě, když to zrovna v akci nebude a zároveň mít prostor na tu akci. To znamená, já úplně nejsem zastánce třeba toho nedělat slevy, ale vlastně ta sleva vždycky musí mít smysl. Nemůže to být sleva, která mě vlastně jako připravuje o peníze. Naopak musí to být sleva, která udělá atraktivnější nabídku a já prodávám za cenu, za kterou jako v zásadě chci prodávat. Takže od začátku ta sleva tam musí být vlastně plánovaná součást celý té cenové strategie, celý té cenové politiky. Pak to vnímám jako v pořádku a zase souvisí to s těma nabídkama a to se nevymyká tomu udělat jako ten balíček a udělat opravdu ten balíček těch služeb, teda těch bonusů nějakých, nebo tomu dá tam něco navíc a nevymyká se to ani tomu ty slevy akce časově omezovat. Protože tak vzniká právě nějaká nabídka, která je velmi atraktivní a o tom by jasně spoustu z vás se do mě pustí a máme tam dávat ty odpočty a máme to časově omezovat, když to dělají všichni a máme dávat tu slevu, když to dělají všichni a tak dále.
funguje to stále a vždycky asi bude před taková je psychologie člověka neuvěřitelně dobře, když dáte nabídce deadline. Když řeknete prostě a tehdy to končí. Jo? Koupí dvakrát tolik lidí. A co když to v tu chvíli třeba nekončí a můžete to koupit znovu? Pokud to nekončí, tak musím, to je právě o tom vytvářet nabídky a neprodávat jenom produkt, protože nabídku můžu snadno ukončit a ten produkt pak můžu prodávat v zásadě dál, třeba za plnou cenu, bez bonusu a bez dalších věcí, ale můžu vytvářet do toho speciální nabídky, které jsou časově omezené. Děkuji moc, Pavle. Je tady ještě jeden dotaz a to je, jak překonat strach, že se neuživím? Tak Mílo, Hanka se hlásila, ale Míla byl rychlejší. Významně <koukal. laughs> Jak překonat strach, že se neuživím? Je to jeden z těch nejzásadnějších obav, zvlášť pokud máme závazky. Mluvili jsme o tom už v předchozích vysíláních, prostě ve chvíli, kdy jsem tlačený nějakým způsobem, že se cítím v ohrožení nebo ohrožení finanční jistoty pro svoji rodinu, tak s tím pádem se mi zvyšuje můj strach. A to, co já za mě z mojí strany, ocelové strany je, že si vytvářím jistoty. Pracuji v několika kvadrantech, snažím se rozložit ten svůj příjem do několika jakoby zdrojů, abych já, když některý z nich vypadne, jeden, dva, pořád měl nějakou jistotu na tu minimum pokrytí těch minimálních základních potřeb. Takže já nejsem zastáncem jít do toho nějak natvrdo na ostro, všeho nechat, zabalit, skončit, dát výpověď, vzít si úvěr a začít rozjíždět svoje podnikání. Takže můj pohled je vytvářet postupní přechody, navyšovat jakoby ten přerod třeba z toho zaměstnance do toho podnikatele pozvolným způsobem. Děkuji moc, Mílo. Co ty, Hani? Souhlasím s Mílou, protože já jsem si prožila tu cestu, kdy jsem neměla jistoty, kdy jsem odcházela z práce, neměla jsem rezervy a víceméně jsem byla na úřadu práce a jsem si půjčovala, kdy to je taky cesta. Ale chci říct, že vás to o to víc testuje. A je to takové, abych řekla, bolestivější a máte tam více výzev na cestě a hodně si sáhnete i jako fakt na svoje dno. A může to být třeba i rychlejší v daném ohledu, že si zase rychleji vyléčíte některé vaše přesvědčení a rány. A já chci říct, že každý jsme velmi individuální a je velmi důležité, aby jsme to udělali po svém. Protože my, já jsem taky v dynamice bohatství typologie, kterou používáme, doporučujeme pro práci v týmu, tak jsem taky jako Mila Lord, to znamená bezpečí, jistota, plánování dopředu a tak dále, ale v té chvíli jsem prostě cítila, že musím dělat razantní změnu a prostě šla jsem do toho rovnýma nohama, ale chci říct, že teď už bych to tak neudělala. Samozřejmě bylo by mnohem lepší mít prostě jít do toho postupně a prostě opravdu se na to připravit. Takže to, co bych já chtěla doporučit, i když je to na nějaký čas, opravdu výzva, ale dělat to při zaměstnání, studovat, hlavně co studovat, studovat, měnit přesvědčení, protože to nejdůležitější, co je, tak je vlastně to, co máme v hlavě, to, co víme a hlavně, jaké jsou naše silné stránky. A opravdu, kdyby se cokoliv stalo, a my jsme měli 0 korun na kontě, tak není to o tom, kolik máme certifikátů. Není to o tom, kolik máme víceméně věci za sebou, kdyby jsme opravdu přišli úplně o všechno, ale jakou máme pověst. Jaké máme kontakty, jak se o nás lidé vlastně můžou opřít a v čem jim můžeme pomoci. Takže to je něco, co si uvědomuji, že je opravdu klíčové a to zase jsme u sebehodnoty. A když mi to sebehodnotu vidíme, tak já už teď vím, že bych klidně znova do toho skočila rovnýma nohama, protože už mám tu zkušenost, což je velmi klíčové, a už vím, čím bych lidem mohla pomoci a podpořit je. Takže to je moje odpověď a hlavně strach, že se neuživím. Opravdu udělejte všechno pro to, abyste měli zabezpečeny základní potřeby. To je opravdu klíčové a i když začínáte podnikání, tak abyste měli na ty složenky, které jsem zmiňovala, protože pokud to nemáte, tak se vám to potom promítne do vztahu, do partnerství, vztahy s rodiči, vztahy s dětmi a ve všem. Takže opravdu udělejte to tak, ať se v tom cítíte dobře. To je pro mě to nejdůležitější. I já tím, že jsem skočila, tak v konečném důsledku jsem se cítila dobře, protože v té fázi to pro mě bylo důležité. A překonala jsem to, ale opravdu poslouchejte sebe. Poslouchejte sebe a i to, co říkal Míla, tak to je jeho cesta a všechno, co sdílíme, je naše cesta. Tvořte si vlastní pravdu, vlastní zkušenost, protože nikdo nemá ověřený návod na vaše štěstí. To vaše štěstí může být v chatrči,
a kdy prostě nepotřebujete tolik vydělávat, protože jste s tím OK, anebo budete milionáři a stejně nebudete šťastní a můžete si koupit cokoliv na světě, protože stejně vnitřně nejste naplněni. Takže to je všechno o tom, jak my to cítíme. Takže to víceméně ukončila a ten strach je oprávněný. Ale pokud znáte svoji hodnotu, předáváte ji světu, tak postupně prostě to poroste a poroste i ta víra v to, že se uživíte tím, co vás skutečně baví. A já opravdu svobodu v pořádku dělám teprve od tohoto roku, kdy jsem taky šla prostě postupně, že jsem ještě rok byla ředitelkou Ženy ženám a měla jsem tam přesně ještě jiné příjmy a dělala jsem to vlastně postupně. Takže tolik. Děkuji moc, Hani. Já bych k tomu strachu ještě dodal, že předtím, než vyjdeš do něčeho nového, tak se podívej, jaké máš kontakty a budu si vztahy s lidmi, kteří tě můžou buď podpořit, anebo se od nich můžeš hodně naučit. Za mě ty vztahy jsou asi nejvíc v jakékoliv oblasti podnikání i života. Co k tomu máš dodat ty, Pavle? Já bych k tomu přidal strategii. Já bych přidal k tomu, že prostě v momentě, kdy vím, co funguje a najdu strategii, která funguje jako rychle, tím nemyslím jako, že zbohatnu přes noc, ale najdu prostě efektivní strategii, tak si můžu velmi urychlit vlastně ten růst a můžu zjistit, že se prostě uživím jednoduše tak, že to vypustím rychle do světa, vyzkouším to a buď to zafunguje nebo ne, ale pak rychle vypustím do světa něco nového, i když to nezafunguje. To znamená, zase jsme u nějakých nabídek a o tom dávat nabídky jako rychle do světa, rychle to posílat. To znamená, ta otázka je, co bych dělal, kdybych o všechno přišel a musel vydělat třeba 100 000 korun příští měsíc. Co bych dělal, jak bych postupoval, jakou bych měl strategii. A v momentě, kdy se nad tímhle zamyslím, tak ano, musela by být prostě nějak chytrá, jak bych musel oslovit lidi. A já pár takových strategií mám, pár takových popisů v knize z nuly na milion, pár takových máme v mentoring klubu Placen za svou existenci, ale samozřejmě, když se do toho pustím na poprvé, třeba to nevyjde a budu to muset zkusit znova. Ale klíčový tam je zkoušet to, testovat to, pouštět to do světa, pouštět to na to reálný publikum. A to ne v nějakých obrovských projektech, který připravujete roky a pak je spustíte, ale v krátkých časech. Co můžu udělat příštích 14 dnů a otestovat to, pustit to do světa? Co můžu udělat těch dalších 14 dnů a otestovat to, pustit to do světa? Prostě mini produkt, prodejní stránka, nějaká propagace, jedem a znova a znova. A takhle vlastně rostu výrazně, výrazně rychleji, než v momentě, kdy připravuju něco rozsáhlého, komplexního, co vypustím ven po letech a zjistím, že to jako nezafungovalo a jsem naprosto demotivovaný a nic znova neskusím, protože bych zase musel trávit další roky nějakou přípravou a to nechce. Takže vlastně urychlit to, zjednodušit si to a pouštět jednoduchý věci ven. Jednoduchý a rychle vlastně jako realizovatelný. Je za mě ten tip, myslím, že dneska závěrečný tip, protože už jsme tu přes hodinku. Děkuji moc, Pavle. Já na to navážu ještě komentářem Petra Betiára, který píše: dovolím si vás doplnit. Lidi z psychologického hlediska nekupují produkty, lidi kupují vždy na základě emoce. Znamená to, že pokud ve vás uvidí experta, tak zaplatí za cokoliv. Já si myslím, že právě experty pomáháme budovat v klubu v Placen za svou existenci a budovat jejich značku ve světě internetu. Že pokud ještě jsi v klubu, tak platíme své existenci jméno Trial, za korunu ti umožní být s námi celý jeden měsíc. Čím to ukončíme dneska? Tím, že se těšíme v klubu na shledanou, protože opravdu slouží k tomu vybudovat si značku experta díky internetu, díky chytrým strategiím. Zrovna jsem tam dával příklad třeba dneska nebo teďka půjdu ten trénink zveřejnit. Je o tom, jak jsem například propagoval svoji knihu právě na Facebooku. Ukazuje zase ze zákulisí případový studie. Prodali jsme za první měsíc 4 000 těchto knih. Jsme poslali do světa, aby budovali značku experta.
a aby vám pomáhali, růst, ale odkryj vám to zároveň všechno, jak vlastně toho dosahovat. Jak toho dosahovat, tak aby to bylo ziskový, aby to fungovalo, aby to bylo strategický, aby to bylo časově efektivní. Takže těšíme se v klubu u tréninků, u osobní podpory a na živých setkáních. Pokud jste nebyli na našich živých setkáních, jsme placeni za existenci, taky někdy přijďte. Těšíme se na vás. Další živé setkání je 5. ledna 2019 a bude tam Lucie Koubek z Copykillera. Loučíme se s váma Míla Látal. Ahoj. Hanka Trečáková. Mějte se krásně a opravdu věřte v sebe a ve vaší hodnotu a věřte, že všechno, co si kdy přejete, tak toho dosáhnete krok za krokem. To je něco, co opravdu věřte a jenom už vám gratuluju k tomu, že jste tady dneska byli a pokud se uvidíme v triálu, tak to bude o to lepší, protože přesně otestujete, co je vlastně ta vaše hodnota a co je hodnota i druhých a je důležité být v komunitě, kde i právě tu hodnotu vidí a sami ji můžete předávat. Takže těšíme se na vás v triálu a v klubu. Pavel Říha. Ahoj, loučím se s váma a pamatujte, že jste jenom krůček od svobody, kterou vám může dát internet, pokud využijete internet v podnikání chytře. Děkuji vám všem. Příští díl online show už je za týden ve čtvrtek 18.30. Krásný večer. Ahoj. Krásný večer. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti, okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím, a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu. Je to úplně, úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. No, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to mi prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo, za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo, a prostě měl jsem nějaký ITáky, který vždycky nasliboval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo. A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, se zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně. Jo, a když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat, jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online
a který si to ani nedokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál a za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeními na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážu vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchu. A díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Klub bych doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, slivíte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít. Jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte, a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.